Vítám vás u naší druhé lekce, kdy spolu procházíme druhou knihou apoštola Petra, druhou Petrovou. A předtím jsme měli v první lekci druhou kapitolu. A teďka bych chtěl, aby jsme spolu šli do třetí kapitoly a znovu přečteme si celou tu třetí kapitolu a potom budeme verš po verši. Takže pojďme se nejdřív modlit. Duchu svatý, mluv k nám skrze Boží slovo. Zjev nám, co chceš, abychom měli zjevené. Otevři naše duchovní oči, otevři naše duchovní uši. Modlíme se ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže 2. Petr, 3. kapitola. Milovaní, píšu vám už druhý dopis. V obou jsem se vás snažil upomínat a burcovat vaší ryzí mysl, abyste pamatovali na to, co předpověděli svatí proroci a na to, co vám skrze apoštoly přikázal Pán a Spasitel. Především vězte, že v posledních dnech přijdou nehorázní posměvači, vedení svými vlastními choutkami a budou říkat, co je s tím slibem o jeho příchodu. Otcové už zemřeli a všechno zůstává, jako to bylo od počátku stvoření. Takoví si nechtějí uvědomit, že nebe a země kdysi dávno vznikly Božím slovem z vody a skrze vodu a tou vodou byl tehdejší svět zatopen a zničen. Totéž slovo udržuje a uchovává nynější nebe a zemi pro oheň, který je čeká v den soudu a záhuby bezbožných lidí. Jednu věc si uvědomte, milovaní. U Pána je jeden den jako 1000 let a 1000 let jako jeden den. Pán neotálí splnit svůj slib, jak si někteří myslí, ale prokazuje vám svou trpělivost. Nechce totiž, aby někdo zahynul, ale aby všichni došli k pokání. Pánův den ovšem přijde jako zloděj v noci. Toho dne se nebesa s rachotem zřítí, živly se rozpustí žárem a země se všemi svými skutky bude odhalena. Má-li být všechno takto zničeno, jak svatě a zbožně tedy musíte žít vy, kteří dychtivě vyhlížíte příchod Božího dne. Nebesa se tehdy rozplynou, ohněm a živly se roztaví žárem. My ale vyhlížíme nové nebe a novou zemi, domov spravedlnosti. Nuže, milovaní, vyhlížejte to všechno a snažte se, aby vás Pán zastihl v pokoji, neposkvrněné a bezúhonné. Trpělivost našeho Pána chápejte jako příležitost ke spáse. Tak vám to také s moudrostí, kterou dostal, píše náš milovaný bratr Pavel, který tyto věci zmiňuje ve všech svých listech. Některé z nich jsou nesnadno srozumitelné a tak je nevědomí a nestálí lidé k vlastní záhubě překrucují stejně jako ostatní písma. Vy, milovaní, to víte předem a tak se chraňte. Nenechte se strhnout bludem těch zvrhlíků. Neodpadejte od své stálosti. Kéž stále rostete v milosti a poznání našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. Jemu buď sláva nyní i na věky. Amen. Takže tady to je 2. list Petrův, 3. kapitola. A my tady vidíme, když se podíváte na začátek od verše 1, tady vlastně jsme si řekli předtím, v té 2. kapitole ustanovil takový základ toho, o čem chce vlastně mluvit. Tohle to je to hlavní, o čem chce varovat, ale předtím musel ukázat věřícím, že je tady alternativa správnému a zdravému biblickému vyučování. A ta alternativa je, že snižuje duchovní věci, že snižuje autoritu Božího slova a že snižuje iminentní příchod Pána ve vytržení pro svoje církev. A o těch lidech vlastně říká, že jsou falešní učitelé v církvi a že jejich jediná motivace je osobní zisk, ambice, pozice, prestiž, a nebo nepochopení a překroucení a prostě obracení Božího slova, a nebo přirozené prostě vykládání Božího slova. Řekli jsme si, že Boží slovo může být pochopeno pouze duchovně, nemůže být pochopeno a vykládáno přirozeně, přirozeným člověkem, přirozeně myslícím člověkem, pudově myslícím člověkem, ale naopak potřebujeme být v Duchu svatém, protože Duch svatý je autor Božího slova. To jsme si všechno četli v té 2. kapitole. V té 2. kapitole odhaluje ty falešné učitele, odhaluje jejich chování, jejich motivy a jejich styl a jakým způsobem vlastně pracují a kdo byli a kým jsou. A pak tady vlastně přichází do té pozice v té 3. kapitole,
kde vlastně už začíná přímo mluvit o tom vlastně, o čem chtěl plně mluvit předtím. A říká tady, milovaní, píšu vám už druhý dopis, v obou jsem se vás snažil upomínat a burcovat vaší ryzí mysl. Takže to je to, co i dělám já právě teď. Já se snažím vás burcovat. Burcovat, zatřást. Snažím se přinést varování. Přinést varování z Božího slova. Probuďme se. Církev Kristova, probuď se. Přestaň poslouchat falešným učitelům. Přestaň naslouchat falešnému učení. Falešné jistoty, falešné vyučování o pokoji. Všechno bude úžasné, všechno bude skvělé. Přestaň naslouchat falešnému vyučování učitelů, kteří ti říkají jenom, co ty chceš slyšet. To není evangelium, když nám někdo káže, co chceme my slyšet. Opravdové evangelium je to evangelium, které nám otevře oči, řekne nám pravdu a zjeví nám pravdu a je na nás, jak my budeme reagovat. Měli bychom přijít v pokání, měli bychom přijít v usvědčení Duchem Svatým, měli bychom přijít v pokoře a poddat se pod mocnou ruku Boží. Takže já vás burcuji a varuji, tak jako apoštol Petr tady. A on tady říká, burcuji vás, abyste pamatovali na to, co předpověděli svatí proroci a na to, co vám skrze vaše apoštoly přikázal Pán a Spasitel. Takže tohle je důležité. On tady říká, je důležité, aby jsme rozuměli prorokům a prorockým slovům, které zazněly skrze ty starodávné proroky. Izajáš, Ezechiel, Jeremiáš, Daniel, Ozeáš a mnozí jiní. Já jsem slyšel o tom, že dnes mnozí pastoři říkají, že je nesmysl naslouchat to tomu, co říkali starodávní proroci. Že starodávní proroci pouze potvrzovali to, co už se stalo, ale nemluvili o tom, co se stane. A proto bychom neměli věnovat pozornost jejich vyučování. Slyšel jsem vyučování, které říká, že vlastně není to důležité naslouchat a studovat ty starodávné proroky, protože oni nám neukážou budoucnost, neukáže nám to, co se stane. Nebudou nás varovat. Ale tady my vidíme, že apoštol Petr říká, pamatujte na to, co předpověděli svatí proroci. Takže před každým člověkem, před každým věřícím je volba, koho budou následovat. Jestli budou následovat Boží slovo, jestli budou následovat to, co říkal tady apoštol Petr, anebo někoho, kdo říká, že nemáme následovat, kdo říká, nemáme pamatovat na to, co předpověděli starodávní proroci. My naopak věříme, že žijeme v době, kdy se naplňují prorocká slova, která byla řečena prorokům, jako byl Daniel a Izajáš a Jeremiáš a Ezechiel a znovu mnozí jiní. Dokonce, když prorocké slovo bylo zjevené proroku Danieli, a on tomu nerozuměl, protože mu to ukazovalo něco, co se stane dlouho v budoucnosti, a když se ptal Boha na to, co to znamená, Bůh mu řekl, nepřísluší ti, abys to teď věděl, ale jednoho dne to Boží slovo dojde naplnění, protože ti lidé, kteří budou žít v té době, o které ti, k tobě mluvím, oni budou přesně vědět, o čem ty si prorokoval. Takže, kdo je falešný učitel? Falešný učitel v církvi je člověk, který říká, že nemáme dávat žádnou pozornost starověkým prorokům a starověkým proroctvím. Tady on to říká jasně, že my naopak máme pamatovat na to, co oni předpověděli. A všimněte si, on používá slovo předpověděli. On tady neříká, že potvrdili to, co už se stalo, ale oni mluvili o budoucnosti. Protože když někdo předpovídá něco, tak vlastně mluví o něčem, co se teprve stane. Mluví o něčem, co se ještě nestalo. A tady pak spojuje vlastně starodávné proroky z apoštoly, kde říká, pamatujte na to, co předpověděli svatí proroci a na to, co vám skrze vaše apoštoly přikázal Pán a Spasitel. Takže on tady spojuje starodávné proroky a apoštoly. Protože právě ti, které jsem slyšel, že vyučují, že nemáme dávat žádnou pozornost starověkým prorokům, říkají, pro nás jsou pouze směrodatné ta vyučování, ta slova, která přišla skrze apoštoly. Ale on tady vlastně spojuje proroky starodávné a apoštoly. Tady dochází k tomu prolnutí spojení, kdy říká, zajímejte se o to, o čem starodávní proroci prorokovali, předpovídali a o to, o čem mluvili apoštolové. Protože obojí je stejně důležité.
Takže já vám tady chci teďka dát takovou jednu nápovědu. Jedna z věcí, jak poznáte falešného učitele v církvi, je, když on mluví o tom, že nemáme se zajímat o starodávná proroctví. Že ona nepředpovídají budoucnost. Když tady apoštol Petr to jasně říká, že naopak starodávní prorokové mluvili o tom, co se teprve stane. A apoštolové také. Potom tady vlastně říká ve verši 3, především vězte, že v posledních dnech přijdou nehorázní posměvači. A tito posměvači se budou vysmívat. A čemu se budou vysmívat? Budou říkat, co je s tím slibem o jeho příchodu. A všimněte si, že on tady říká, že tito lidé, co se takhle posmívají, co vlastně říkají, a vy, kteří mluvíte o vytržení, vy jenom strašíte, vy říkáte nesmysly. A kdyže se to naplní, kdyže se to stane? A on tady říká, tito lidé jsou vedeni svými choutkami, nejsou vedeni duchem božím, nejsou vedeni božím slovem, jejich život nestojí na základě božího slova. Oni jsou motivováni, vedeni svými choutkami, svými pudy. Jsou to jen přirozeně myslící lidé a oni se vysmívají, on tady říká v té kapitole 2, tomu, čemu nerozumí. Jim totiž duchovní zjevení, ta proroctví nejsou zjevená. Oni jim nerozumí a proto se jim vysmívají, protože jim nerozumí. A my to tady musíme vidět velmi jasně, o čem tady apoštol Petr mluví. Takže oni se vysmívají, co je s tím slibem o jeho příchodu. Kdy přijde, kdy se to stane, prosím vás, neberte to vážně, nestrašte. A vlastně jediný, pro co tíhle lidé žijou, je pro život v tomto světě. Oni často mluví o tom, že bude jako země obnovená a že my tady budeme muset ještě zůstat a že Mesiáš, pan, který má přijít, se nemůže zjevit, dokud bude prostě všechno obnoveno. No to bychom si teda počkali, ono 20 000 let možná, než se všechno obnoví tady. Naopak, jak vidíte ve světě, tak je všechno horší a horší den ode dne. Lidi se k sobě chovají hůř a hůř, jsou zlí víc. Pomlouvační víc, kradou jeden od druhého mnohem víc, korupce se rozšířila, že už ani nemá smysl o tom mluvit. Takže asi by se nikdy nedočkali. Naopak to zní víc jako pohádka, to jejich vyučování. A on to vlastně apoštol Petr říká v té první kapitole, že když my mluvíme o příchodu pána, my mluvíme o tom, co jsme slyšeli od pána, co nám bylo zjevené, nesnažíme se vás sytit nějakými pohádkami. Takže právě ti falešní učitelé, oni vynalezli, přinesli nějaké nové pohádky, nějaké vyučování, které se vůbec nezakládá na pravdách Božího slova. A pak tady pokračuje, říká, takoví lidé ve verši 5 si nechtějí uvědomit, že nebe a země kdysi dávno vzniklo Božím slovem. Jinými slovy, jako oni nestojí na autoritě Božího slova. Oni doslovně nevěří všemu, co Bible říká. To znamená, pokud my třeba věříme tomu, že Bůh řekl, budiš nebe a bylo nebe, a my tomu věříme, tak jak to je tam napsáno, tito lidé to zpochybňují. A vlastně uvědomuje si, že ti lidé, co se vysmívají našemu vyučování o tom příchodu pána pro církev, o vytržení, takže vlastně oni se zřekli autority Božího slova. Oni vlastně nevěří v autoritu Božího slova. Nestojí na autoritě Božího slova. A všimli jste si, že oni vždycky tihleti lidé citují někoho jiného, citují nějaké jiné filozofii, někoho jiného, kdo řekl. Oni nikdy necitují Boží slovo. Protože Boží slovo jim není zjevené. A když ho citují, tak ho často mají překroucené, obrací a jakoby používají verše z kontextu, který ani nedávají smysl v tom kontextu toho, jakoby, o čem oni vlastně mluví. A my tady vidíme, že on tady říká, a tou vodou byl tehdejší svět zatopen a zničen. Totéž slovo udržuje, uchovává nynější země, nebe a zemi pro oheň, který je čeká v den soudu a záhuby bezbožných lidí. Takže Boží slovo drží vše pohromadě. Boží slovo je ta první a poslední autorita. Měli bychom se držet Božího slova, měli bychom stát na Božím slově. A právě to je to, co tihleti falešní učitelé nečiní. Jak jsem řekl předtím, oni se vlastně nedrží Božího slova. A on to tady konfrontuje, apoštol Petr. On tady říká, no oni se vysmívají tomuhle tomu duchovnímu nadpřirozenému vyučování, protože jsou vedeni pouze svými pudy a choutkami
a prostě vymysleli si báchorky a falešné učení a ani v podstatě nevěří plně autoritě Božího slova, vykládají si to po svém a dokonce ani se nezajímají o to, co starodávní proroci říkali. Oni v podstatě jim vůbec nejde o Boží slovo. Já si dávám otázku, jako do jaký míry vlastně někdo se může nazývat křesťan nebo věřící, když už se vůbec neřídí Božím slovem, když zpochybňuje Boží slovo, když zpochybňuje starodávné proroky. Já jsem vždycky věřil tomu, že Boží dítě, křesťan, věřící v Pána Ježíše, je člověk, který je také poddaný autoritě Božího slova a věří Božímu slovu přesně tak, jak bylo napsáno. A najednou tady vidím, že vlastně skupina lidí, která se vysmívala tomu druhému příchodu Pána Ježíše, a tady vlastně vidíme, že apoštol Petr tyhle ty lidi odhalil úplně v celé jejich kráse. Takže tyhle ty dvě kapitoly, nebo celé ty tři kapitoly, to je druhé Petrovi, tak jsou obrovské varování pro věřící, pro církev. Jak rozpoznat falešné proroky, jak rozpoznat falešné učitele. A já možná ani tady nejdu v tom vyučování do hloubky, možná, že až si to budete číst sami pro sebe, protože víte co, poznání, které my máme, každý máme jenom částečné poznání, máme jenom částečné zjevení a každý z vás, když si to budete číst, tak tam uvidíte možná ještě jiné dimenze, jiné úrovně toho, o čem tady mluvím. Možná vám to bude otevřené ještě mnohem hlouběji v mnoha věcech a to je v pořádku. Já tady nejsem, abych vám tady odpověděl na všechny otázky, ke všemu dal výklad. Naopak, já jsem tady, abych vás zapálil oheň a touhu, abyste pak šli sami do Božího slova, studovali Boží slovo a abyste kopali tím pomyslným krumpáčem do té skály, abyste si možná získali ještě nějaké hlubší zjevení. Klidně, pokud uvidíte toto video, můžete klidně nám dávat komentáře na Facebooku. Já chci jenom říct na rovinu, že na našem Facebooku, když tam dávám ty videa, tak my tam netrpíme žádné komentáře, kdy někdo někoho uráží nebo schazuje, ale vítáme zdravou diskuzi a komunikaci. A jako já věřím, že Bůh vám bude mluvit z těchto kapitol. Takže my tady vidíme, že on tady mluví o tom, že oni zpochybňují v podstatě Boží slovo, zpochybňují tady to, jak Boží slovo vlastně stvořilo svět, jak skrze Boží slovo Bůh zatopil vlastně ten svět a že skrze Boží slovo i tento svět je držený, země je držena a že bude prostě v budoucnu zničena ohněm a že bude zničena země a že bude soud a záhuba bezbožných lidí. A pak tady vlastně verš 8. Jednu věc si uvědomte, milovaní. U Pána jeden den jako tisíc let a tisíc let jako jeden den. Takže když Pán dal to prorocké slovo tomu starodávnému proroku, tak pro Pána on mluvil o něčem, Pán Bůh mluvil o něčem, co v podstatě bylo pro ně, jako kdyby to se to mělo stát za minutu. Jo, my prostě jsme tady jako lidé uvězněni v tom časoprostoru, ale Bůh vlastně není v časoprostoru, v kterém my se pohybujeme. Takže Bůh už byl dávno v budoucnosti. Pro Boha prostě jeden den jako tisíc let jako jeden den. A pak tady říká, Pán neotálí splnit svůj slib, jak si někteří myslí, ale prokazuje vám svou trpělivost. Nechce totiž, aby někdo zahynul, ale aby všichni došli k pokání. Takže všimněte si tady, to je podobný verš, který máme v Janovi 3.16. Že Bůh dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. A on tady také říká, že Bůh nechce totiž, aby někdo zahynul, ale aby všichni došli k pokání. Aby všichni došli k pokání. Takže k čemu mají dojít všichni? K pokání. Takže další ukazatel falešného učitele je, že on vůbec nekáže pokání, nemluví pokání, anebo snižuje důležitost pokání. A tady apoštol Petr říká, že vše, co kážeme, vše, co děláme, tak jak vedeme Boží lid, by mělo vést do pokání, k pokání, protože skrze pokání získáváme záchranu našich duší. A tady mluví, že Bůh je trpělivý Bůh. On, Bůh dává příležitost více lidem činit pokání. To je jediný důvod, proč Pán Ježíš Kristus ještě nepřišel pro svoji církev. Ale jednoho dne stavidla se zavřou, jednoho dne dveře, archy se zavřou, jednoho dne církev bude vytržena. Skončí čas milosti, poslední pohan vejde do Božího království. A už lidé nebudou mít možnost projít tím spasením v tom čase milosti, budou
se dívat na to, jak církev půjde do nebe, bude vytržena, oni zůstanou zanecháni a jediná možnost, jak být spasen a zachráněn, bude, že budou muset podstoupit mučednickou smrt. Nebudou moct přijmout, za žádnou cenu by neměli přijmout znamení šelmy. Protože pokud to přijmou, tak ztratí možnost věčného spasení. Takže je lepší, pokud jsi tady dneska a ty jsi ještě nečinil pokání, tak máš teď možnost vydat svůj život Kristu, vydat svůj život Bohu. Začni volat k Pánu Ježíši teď, v tuhle chvíli. Protože Bůh si může přijít pro svou církev ten okamžik, kdy já tady mluvím, kdy posloucháš toto poselství. Možná až skončíme poslouchat toto poselství. My nevíme. Možná za týden, za měsíc. My nevíme, jak dlouho ještě máme. A proto já ti chci varovat. Řekni, Pane, přijď do mého života. Pane, já ti vydávám svůj život. Já čím pokání, já se ti vyznám ze svých hříchů. Odpusť mi, že jsem tě zarmucoval svým životem. Přijď a staň se mi pánem a spasitelem. Chci tě následovat po zbytek svého života. Chci očekávat tvůj příchod. Takže je důležité, abys toto udělal, pokud jsi to ještě neudělal. A Bůh dává milost světu. Prokazuje trpělivost. Nechce totiž, aby nikdo zahynul. Ale aby co nejvíc lidí, on tady říká, aby všichni došli k pokání. Boží vůle, aby celý svět došel k pokání. To neznamená, že celý svět dojde k pokání. Já tady mám za sebou v pozadí mapu světa. A když se podíváte, tak vidíte, že ve světě žije zhruba několik miliard lidí a ne všichni budou ochotní činit pokání. Ne všichni budou ochotní vydat svůj život Kristu. Mnozí tady zůstanou. A bude to velmi smutné, to, čím budou muset projít. A není to Boží vůle, a tady chci zdůraznit, není to Boží vůle. Ale bude to svobodná vůle každého člověka, který nereagoval na poselství, jako je právě třeba toto. Takže reaguj. Já ti chci vyburcovat a varovat tímto poselstvím. Tady apoštol Petr nás varoval už před 2000 lety. Buďte připraveni, ten čas může nastat kdykoliv. Nemiň to, nemiň to. Bůh tě volá právě teď. A tady potom vidíme dál, že ten pánův den přijde jako zloděj. A je tady důležité, abychom viděli, že v tom verši, když se mluví pán, pánův, tak slovo v originální řečtině je kyriou. To znamená Bůh, pán, mistr. Takže tady mluví, pán Ježíš přijde jako zloděj v noci. Když to budou lidé nejméně čekat, tak přijde. Tak si přijde pro svoji církev. Vytrhne svoji církev. Ty chceš být vytrhnutý. Ty chceš jít s pánem. Ty se chceš setkat s pánem. Nebo nechceš tady zůstat. Já tě chci varovat, nechtěj tady zůstat. Protože co bude následovat poté, to bude obrovský teror, který ještě nikdy na zemi nebyl. Toho dne se nebesa s rachotem zřítí, živly se rozpustí žárem země, se všemi svými skutky bude odhalena. Má-li být všechno takto zničeno, jak svatě zbožně tedy musíte žít vy, kteří dychtivě vyhlížíte. Příchod božího dne. A znovu, když tady mluví boží den, tak je tady použité slovo v řečtině theou, jako Bůh, theou. Není použito slovo kyriou. Takže tady mluví o tom, že máme dychtivě vyhlížet příchod božího dne. A pak tady říká na konci, my ale vyhlížíme nové nebe, novou zemi, domov spravedlnosti. Takže taková ta teorie, která říká, že pán obnoví zemi, tak je v podstatě v rozporu s božím písmem, v rozporu s božím slovem. Pán, až přijde při druhém příchodu a usedne jeho noha na Oliveckou horu a bude vládnout z Jeruzaléma, tak bude vládnout 1000 let, ale po těch 1000 letech bude zničen ďábel, bude uvržen do ohnivé jezera a země a nebe budou zničeny ohněm, žárem. A Bůh stvoří novou zemi, nové nebe. Můžete se podívat do Izajáši 66. Pojďme tam. Izajáš 66, 22. Takže jestli máte svoje Bible tady připravené, pojďme do Izajáše 66. A já vám přečtu verš 22, co tady říká starověký prorok, který mluvil o tom, co mu Bůh zjevil, co se stane v budoucnosti. A on tady říká, jako to nové nebe a nová zem, které učiním, zůstanou přede mnou, pravý Hospodin, tak zůstane vaše jméno a vaši potomci. Takže on tady
Viděl prorok Izajáš, starodávný prorok, o kterém falešní proroci říkají, neposlouchejte, co říkají, nezajímajte se o to, co říkají. On vidí budoucnost. Falešní učitelé říkají, a teď ti starodávní proroci pouze mluvili o tom, co už se stalo. Ne, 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 tady je jasný důkaz toho, že on se díval do daleké budoucnosti. Takže to je indikace falešného učitele, který říká, neposlouchejte starozákonní starodávné proroky. On tady říká, bude nové nebe a nová země. A když se teďka podíváme do Zjevení 21, Zjevení 21, verš 1, to je ta daleká budoucnost, tak tady apoštol Jan má zjevení. Že všimněte si, předtím prorok Izajáš a teď apoštol Jan. Prorokové a apoštolové. Jak jsme si řekli, že apoštol Petr je spojil. On řekl, máme se řídit oběma těmito zdroji informací. Zjevení 21, verš 1. Potom jsem uviděl nové nebe a novou zemi. Neboť první nebe a první země pominuli a moře již nebylo. Takže boží plán je v budoucnu stvořit nové nebe a novou zemi. To je boží plán. Takže my máme vyhlížet na příchod pána. Nemáme vyhlížet na obnovení země. Pokud tě někdo takto vyučuje, tak tě svedl, tak si následoval falešného učitele. Jestli následuješ toto poselství, tak tě chci varovat, aby si se zřekl tohle učení, protože to není biblické učení, není to, co se tady apoštol Petr vyučuje. Naopak on tady mluví o tom, že máme očekávat, když se podíváte znovu, verš 12, kteří dychtivě vyhlížíte příchod božího dne, máme dychtivě vyhlížet. Takže my tady z tohohle textu vidíme jednu zajímavou věc, že v posledních časech, já věřím, že my žijeme v posledních časech, budou podle toho 2. Petra, té 3. kapitoly, božím lidu v církvi nejvýraznější dva druhy lidí. Budou tam falešní učitelé a budou tam učitelé, kteří kážou boží slovo. Falešní učitelé a učitelé, kteří kážou boží slovo. A tihleti učitelé, kteří kážou boží slovo, oni budou varovat lidi. Budou říkat, připravte se, čiňte pokání, vyrovnejte stezky páně. Pán si přichází pro svoje církve, pro svoje církev. A pak tam budou také ještě další dva druhy lidí. Budou tam nehorázní posměvači, kteří říkají, co je s tím slibem o jeho příchodu. Nehorázný podle slovníku znamená opovážlivý nebo neomalený. Takže tihleti lidé se budou opovážlivě vysmívat. A je tady důležité, abych řekl, oni se v podstatě nevysmívají těm učitelům, kteří mluví o vytržení a o brzkém příchodu pána, jak tady o tom vyučuje Petr. Oni se vysmívají božímu slovu. Mají tu opovážlivost, mají tu neomalenost se vysmívat božímu slovu. Tím pádem se vysmívají Bohu samotnému. Oni jsou ve vzpouře, v neposlušnosti božímu slovu. A apoštol Petr tam říká, že vlastně svět byl stvořen, že svět byl zatopen, svět je držen božím slovem. A on tady říká, tito lidé, kteří se vysmívají tomu příchodu, se nedrží božím slovem, opovrhují božím slovem, pochybují o božím slovu. Takže oni jsou tady ti nehorázní posměvači a v podstatě my potřebujeme, jako ti kazatelé, kteří kážeme o druhém příchodu, brzkém příchodu pána, o vytržení, o tom, že antikrist přijde, že tady bude vládnout, tak vlastně na nich se naplňuje boží slovo. Takže každý, kdo se vysmívá, každý, kdo pochybuje, každý, kdo do éteru vyučuje o tom, že ti, co připravují lidi na vytržení církve, jak vlastně kážou nesmysly a vysmívají se tomu, tak vlastně na nich se naplňuje to boží slovo, že jsme právě v tom čase před brzkým vytržením církve. A pak tady říká, bude druhá skupina lidí a to budou ti dychtivě vyhlížející. Ve verši 12, vy, kteří dychtivě vyhlížíte příchod božího dne. Dychtivý podle slovníku je žádostivý, vášnivý a toužící. Takže my tužebně v touze očekáváme, vyhlížíme příchod pána pro svoji církev. My žádostivě a vášnivě vyhlížíme. Nám je často vyčítáno, že jsme vášniví, když mluvíme o pánu, že jsme vášniví. Samozřejmě, že jsme vášniví, protože pána vášnivě milujeme. Chceme s ním být.
Toužíme s ním být. Takže tady budou dvě skupiny lidí. Nehorázní posměvači, kteří se budou vysmívat, kde je ten příchod, jak to, že se to ještě nestalo. A pak tady budou ti dychtivě vyhlížející. Takže kde se nacházíte? Kde se nacházíš? V jaké této skupině se nacházíš? Jsi nehorázný posměvač nebo jsi dychtivě vyhlížející? Nic mezi tam není. V Bibli vždycky, když nám je daný nějaký příklad, tak jsou pouze dány dvě možnosti. Všimněte si třeba v tom příběhu o tom marnotratném synu, tak jsou pouze dva synové. Je tam ten marnotratný syn a je tam ten syn, co zůstal s pánem Ježíšem. Vždycky jsou nám dány pouze dvě volby. Buď budeš následovat falešné učitele, falešné proroky, anebo budeš následovat učitele, kteří nesešli z cesty Boží, kteří učinili z Božího slova základ pro všechno, co vyučují. Je to na tobě. Staneš se nehorázným posměvačem, anebo budeš dychtivě vyhlížející. Je důležité, aby jsme zůstali vyhlížející. To je moje povzbuzení pro vás. A pak se tady podívejme na verš 14. Tady říká, nuže milovaní, vyhlížejte to všechno. Znova to tam jakoby zdůrazňuje. A snažte se, aby vám pán zastihl v pokoji neposkvrněné a bezúhonné. Trpělivost našeho pána chápejte jako příležitost ke spáse. A on tady potom mluví o apoštolovi Pavlovi. A on tady říkal, že apoštol Pavel zmiňoval tyto věci s moudrostí ve svých listech a že někteří lidé, některé ty věci jsou nesnadno srozumitelné, o kterých apoštol Pavel mluvil, a tak je nevědomí a nestálí lidé k vlastní záhubě překrucují. Stejně jako ostatní písma. Všimněte si, on tady říká, že jsou lidé, kteří jsou nevědomí, jinými slovy nemají zjevené Boží slovo, nerozumí Božímu slovu a jsou nestálí. Jednou tak, jednou tak. A taky nejsou ukotveni na zdravém základě, na základě Božího slova. On to říká, tito lidé překrucují nejenom to, co vyučoval apoštol Pavel, ale oni překrucují i ostatní písma. Překrucují, přizpůsobují si je k svému obrazu, vytrhují z kontextu. Vidíte to, co já jsem tady udělal? Já jsem s vámi prošel celou tu kapitolu. Verš po verši. Nevytrhoval jsem z kontextu. Přečetli jsme si druhý list Petru v první kapitolu. Tam jsem teda vyňal jenom nějaký verše, protože jsem chtěl hlavně projet druhou a třetí kapitolu, ale prošli jsme si tu druhou kapitolu celou, prošli jsme si tu třetí kapitolu celou, verš po verši. A to je důležité, aby jsme se nebáli nechat Boží slovo vykládat samo sebe. Ve skutečnosti Boží slovo nepotřebuje nějaký hluboký výklad. Boží slovo umí vykládat samo sebe. A pak tady pokračuje apoštol Petr, vy milovaní to víte předem a tak se chraňte. Máte se chránit. Chránit se před těmi, kteří překrucují Boží slovo. Před nehoráznými posměvači. Před falešnými učiteli. Chraňte se. Dejte si pozor. Buďte na pozoru. Když ta závora jde dolů, jak jsem říkal v té první lekci, a ten semafor bliká, ty červená světla blikají, zůstaň stát. Nech ten vlak projet. Čekej, až se závora zastaví a pokračuj. Neskoč na tu železniční, na ty koleje. Nezahyň. Nenech se vést do zahynutí. Nenech se podvést, nenech se svést. Zůstaň je ustanovený na pravdě Božího slova. Nenechte se strhnout bludem těch zvrhlíků, tady říká Petr. Neodpadejte od své stálosti. Kež stále rostete v milosti a poznání našeho pána a spasitele Ježíše Krista. Jemu buď sláva na věky, nyní i na věky. Amen. Takže on tady říká, aby jsme rostli v poznání pána Ježíše Krista. Potřebujeme se držet Božího slova, jak to tady apoštol Petr říká, věřit Boží slovo, tak, jak je doslovně napsané, a budovat si vztah s pánem. Pokud budeme zakotveni na Božím slově a v našem poznání pána, v našem vztahu s pánem,
a budeme mít správné rozlišení, tak budeme připraveni na to, co Pán dělá v tomto posledním čase. Nebudeme překvapeni, protože jsme byli varováni a nenecháme se svést žádným falešným učitelem. Takže tady apoštol Petr sdílí svůj život, sdílí to, co si myslí, že je nejdůležitější pro církev předtím, než vlastně odchází k Pánu do nebe. Dejte si pozor na falešné proroky. Dejte si pozor na ty, kteří se vysmívají vytržení, kteří se vysmívají vyučování o druhém příchodu Pána, kteří se vysmívají všem těm, kteří berou Boží slovo doslovně, kteří se vysmívají těm, kteří věří to, co předpovídali starozákonní proroci, starodávní proroci a kteří se drží podle toho, co, o čem mluvili apoštolové. Pojďme se modlit. Duchu Boží, my ti děkujeme, že ty jsi autor Božího slova a ty nám zjevuješ Boží slovo. Ty k nám mluvíš skrze Boží slovo. Já se modlím za každého člověka, který naslouchal toto vyučování, které je v podstatě velmi jednoduché. A já ti děkuji za to, že mnoho lidí půjde zpátky do těle těch veršů, do těle těch kapitol a budou je studovat sami pro sebe a že jim zjevíš tu hloubku toho, o čem se tady vlastně apoštol Petr sdílí. Děkujeme za toto varování, pane. A my máme Boží bázeň. My přicházíme k tobě z Boží bázní. A my, pane, ti děkujeme, že jsi nás varoval. Děkujeme, že můžeme být připraveni a že nejsme překvapeni z toho, co se děje. Chválíme ti, vzdáváme ti chválu a slávu. Ty jsi Pán Ježíši. Amen. A dovolte mi, abych zakončil tím, že bych chtěl dát příležitost vám všem, kteří jste naslouchali tomuto vyučování a kteří možná jste ještě nevydali svůj život Pánu Ježíši Kristu. Já už jsem vám trošku dal možnost, nějaké věci jsem řekl uprostřed tohoto vyučování, ale já bych vám chtěl dát možnost se mnou modlit. Pán Ježíš Kristus se stal tou smírčí obětí, tím beránkem, který přišel, aby zničil skutky ďábla, aby zničil hřích, moc hříchu a zničil moc smrti. On byl svatý a bez hříchu a byl stoprocentní člověk a stoprocentní Bůh. On se narodil z Panny Marie, chodil po této zemi, činil zázraky, činil dobro, uzdravoval nemocné, vymítal zlé duchy, nakrmil spoustu tisíc lidí. Poté byl vzat a nevinně obviněn, stal se tím němým beránkem, který na kříži Golgoty byl přibit, jeho ruce byly, do jeho rukou byly přibity hřeby a on visel na kříži. Dali mu na hlavu trnovou korunu a on krvácel ze svých rukou, nohou, krvácel ze své hlavy, aby si ty mohl získat v jeho krvi věčný život. Aby si mohl přijít před Pána, až on si přijde pro svoji církev. A být vytržený z toho přicházejícího hněvu. Takže Ježíš Kristus zemřel na kříži za tebe, právě za tebe. A ten příběh tím nekončí. Ježíš Kristus, náš Pán, po 3 dnech, kdy byl v hrobě, vstal z mrtvých. A to je dobrá zpráva, že vstal z mrtvých, že byl vzkříšen a my jsme nadšení z toho. A pak se ukázal mnohým učedníkům, a odešel do nebe, právě byl vytržen do nebe na oblaku a andělé se zjevili apoštolům, když viděli ho odcházet do nebe, řekli, že tak, jak odešel, tak se i vrátí na oblaku pro svoji církev. Takže já ti chci dát tu možnost právě teď. Jestli chceš ho učinit svým pánem a spasitelem, jestli chceš získat věčný život, jestli nechceš zahynout, jestli nechceš tu zůstat a projít tím věčným, tím velkým soužením, pojď se modlit se mnou právě teď. Opakuj tato slova po mně. Pane Ježíši, já přijímám tvé slovo. Já přijímám tvou oběť na kříži. Já ti vyznávám své hříchy. Já ti děkuju, že jsi zemřel na kříži. Za mě. Za mé hříchy. Odpusť mi. Očisti mě. Obmyj mě. Já činím pokání. Zříkám se hříchu. Zříkám se hříšného životního stylu. Přikryj mé hříchy svojí krví.
Staň se mým pánem a spasitelem. Já tě vyznávám jako krále králů a pána pánů. Budu tě následovat, chci tě následovat po zbytek svého života. Modlím se ve tvé jménu, ve jménu Ježíš. Amen. Amen. Pokud jsi se modlil tuto modlitbu, tak tě chci povzbudit. Stal jsi se Božím dítětem. Bible říká, Bůh ti dal moc stát se Božím dítětem. A chci tě povzbudit, aby si, si našel nějakou místní církev, která káže Boží slovo, káže evangelium, káže dobrou zprávu, nebo můžete se obrátit na naši službu a my vás rádi skontaktujeme s tělem Kristovým v tom místě, kde se nacházíte. A je důležité, abyste se nechali pokřtít poté, pokud budete mít možnost. Je důležité, abyste si pořídili Boží slovo o Biblii, abyste začali studovat Biblii. Pokud nevíte, kde začít číst, můžete začít číst Matoušovo evangeliu a můžete začít číst na začátku Nového zákonu a číst Matoušovo evangelium můžete začít a můžete si přečíst celá všech čtyři evangelie, Matoušovo, Markovo, Lukášovo, Janovo evangelium. A studujte o Pánu Ježíši. Mluvte k Pánu Ježíši. Modlitba je vztah s Pánem Ježíšem, tak jako mluvíš se svými přáteli, s lidmi kolem tebe, můžeš mluvit k němu odteď. Řekni, pane, tady jsem, mluv ke mně. Já tě miluju, pane, já tě chválím, pane. A můžeš ho uctívat a chválit. Takže buďte mocně požehnaní a já vám chci požehnat každému, kdo jste měli možnost projít s námi studiem druhou Petrovou knihou. Bůh vám žehnej ve jménu našeho Pána Ježíše Krista. Amen.